Tak dobrý den, já vás vítám na dnešním zasedání zastupitelstva. Konstatuji, že je přítomna nadpoloviční většina zastupitelů. Pan Chaloupka je omluven, paní Hrubá předpokládám, že dorazí. Na pozvánce na zasedání zastupitelstva chybí formální body, to znamená zahájení, volba ověřovatelů za kontrola zápisu k minulému zasedání zastupitelstva a schválení programu. To jsou pouze formální body, nicméně já dávám návrh na doplnění bodu R1, uzavření dodatku číslo 1 ke smlouvě o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene na pozemku parcelní číslo 566/1 katastrální území Šeberov se společností Telefonika Czech Republic AS se sídlem za Brumovkou, Praha 4 Michle. Kdo je pro doplnění obou R1? Všichni zastupitelé jsou pro, děkuji. Dávám hlasovat o programu jako celku, kdo je pro program jako celek? Všichni zastupitelé jsou pro, děkuji. Já poprosím paní Vyparovou, kdyby hlasovala, jinak jak to vypadá, tak to vypadá. Ověřovatele zápisu navrhuji pana Kastnera a pana Paralouka, kdo je pro? Všichni jsou pro, děkuji. Přistoupíme tedy k bodu číslo 1, návrh projektu, pardon, ještě kontrola zápisu minulého zasedání, pane tajemníku. Ano, zápis byl řádně ověřen, to znamená, nebyli k němu podávat žádné připomínky a odpovídá tedy v průběhu jednání. Tak, děkuji. A přistoupíme tedy k bodu číslo 1, návrh projektu 13. výzvy OPPK Centrum Šeberov, revitalizace etapa A. Já poprosím paní místostarostku Vytvarovou, která má na starosti tuto žádost, aby nám přečetla důvodovou zprávu a případně návrh usnesení. V rámci projektové žádosti podané městskou částí do 13. výzvy operačního programu Praha konkurenceschopnost v dubnu tohoto roku mimo jiné bylo požádáno o prostředky na revitalizaci Špícharu a jeho napojení na inženýrské sítě. Práce byly dokončeny na konci srpna tohoto roku a byly financovány v souladu se schváleným rozpočtem městské části pro rok 2014. Další součást projektu to byly bourací práce, terénní úpravy, odstranění ekologické zátěže a úpravy ploch, měly být hrazeny právě z dotace v rámci této 13. výzvy. Městské části Praha Šeberov bylo usnesením zastupitelstva hlavního města Prahy konaného dne 12. září 2014 přiděleno z rozpočtu 13. výzvy OPPK oblast podpory revitalizace a ochrana území na náš projekt Centrum Šeberov revitalizace etapa A 5 milionů 500 tisíc korun. Pro realizaci projektu je však dle projektové žádosti zapotřebí celkem 19 milionů 243 tisíc korun. Důvodem pro přidělení výrazně nižší než požadované částky byla údajná podpora soukromého subjektu, to je tzv. Pravidlo EU de minimis, protože jakmile je podpora třetí osobě, tak potom nemůže dostat žadatel víc než 200 tisíc euro, kterou dle hodnotitelů projektu, nebo dle hodnotitelů náš projekt obsahoval. Rozdíl ve výši 13 743 065 korun 13 halířů by v případě převzetí výše uvedené dotace musela městská část Praha Šeberov dofinancovat z vlastních zdrojů, což pochopitelně nepřichází v úvahu a městská část projekt za těchto podmínek realizovat nemůže a nemůže ani přijmout výše uvedenou dotaci z této 13. výzvy. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov za prvé konstatuje, že schválená dotace 5 milionů 500 tisíc korun z rozpočtu 13. výzvy OPPK na projekt Centrum Šeberov revitalizace etapa A s celkovým rozpočtem 19 243 065 korun 13 haléřů neumožňuje městské části Praha Šeberov projekt realizovat. Za druhé, neschvaluje přijetí dotace 5 milionů 500 tisíc korun z rozpočtu 13. výzvy OPPK na projekt Centrum Šeberov revitalizace etapa A a ukládá starostce městské části Praha Šeberov inženýrce Petře Venturové oznámit toto usnesení příslušnému útvaru magistrátu města Prahy. Možná vysvětlení budu zaokrouhlovat. Naše městská část tedy podala do této 13. výzvy žádost celkem za 20 milionů korun za okrouhlý. Předpokládali jsme, že opravdu dostaneme plné procento
To znamená řádově 19 milionů a městská část doplatí pouze zbytek. Právě proto, že zde vznikla možnost přímé a nepřímé podpory třetí osobě, což je družstvo SIKOM, které v té době mělo v našem družstvu 1% podíl, nám byla přidělena dotace pouze ve výši asi 28%, těch 5 milionů 500 tisíc, což je základní pravidlo, to nemůže být více. Proto naše městská část se rozhodla, že tuto dotaci tedy nepřijme, ale požádáme v rámci další výzvy 14. znovu dotace na tento projekt, ale to je pak už myslím další bod. Takže, jak jsem přečetla, zastupitelstvo konstatuje, že schválená dotace 5 milionů 500 tisíc z rozpočtu 13. výzvy neumožňuje městské části realizovat projekt, za druhé, že neschvaluje přijetí dotace 5 milionů 500 tisíc z rozpočtu 13. výzvy a ukládá starostce městské části Praha Šebel oznámit toto usnesení příslušnému útvaru magistrátu hlavního města Prahy. Já děkuji. Já to pouze doplním, že samozřejmě bod číslo 2 a 3 navazuje právě na tento bod usnesení, protože v době, kdy jsme to podávali, tak jsme netušili, že v případě, že nám bude poskytnuta část té dotace, tak budeme zbytek do celkové podané žádosti muset dofinancovat z rozpočtu městské části. Původně jsme si mysleli, že když nám bude poskytnuta část dotace, tak tu část budeme moct využít a zároveň potom žádat o další znovu to, co nám nebylo schváleno, ale bohužel ty podmínky jsou takové, že bychom museli dofinancovat více než 16 milionů, což je opravdu moc. Takže otevírám diskuzi, kdo se nehlásí, tak uzavírám diskuzi a dávám odhlasovat o návrhu usnesení, jako přečetla paní Vytvarová, kdo je pro návrh usnesení. Všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Vstoupíme k bodu číslo 2, což je uzavření kupní smlouvy na úkup pozemků s družstvem náměstí Šeberov. Poprosím paní místostarostku Archivisy, aby přečetla důvodovou zprávu. Při hodnocení projektu Centrum Šeberov, revitalizace etapa A, podaného v rámci 13. výzvy OPVK, konstatovali hodnotitelé, jak už jste slyšeli v předchozím bodu, že projekt v oblasti majetkových práv zakládá veřejnou podporu soukromého subjektu, tzv. Pravidlo Evropské unie de minimis. Městská část se s touto klasifikací sice nestotožňuje, ale nemůže se jí v těchto chvílích účinně bránit. Protože městská část hodlá podat stejný projekt v rámci 14. výzvy, která byla vyhlášena 30.7.2014, je zapotřebí eliminovat možné budoucí problémy při posuzování nové žádosti. Vzhledem k tomu, že ta nová výzva, a to 14. je trochu jiný typ výzvy, než byla ta 13. a to výzva takzvaně komunální, čili tam hraje roli, jak rychle se přihlásíme a přihlásit se můžeme od 1.10. A proto jsme přistoupili k nejrychlejšímu a možnému řešení, jak tu podporu de minimis zlikvidovat. A nejrychlejší samozřejmě je získat majetková práva na pozemky do vlastnictví obce do svěřené správy městské části. Současným vlastníkem pozemků, které jsou součástí projektu, je družstvo náměstí Šeberov, v němž městská část sice drží 99%, čili zásadně majoritní podíl, ale i to 1% by mohlo být posouzené právě jako podpora de minimis. Proto jsme nuceni co nejrychleji převést ta majetková práva na městskou část a v podstatě ta nejrychlejší možnost je prodej. Čili navrhujeme uzavřít kupní smlouvu, s kterou jste měli možnost se seznámit s jejím návrhem. Celá kupní cena ve výši 10 milionů 523 720 korun bude vypořádána započtením závazku ke splacení části půjčky ve výši 5 milionů 823 720 korun. A započtením závazku krácení části členského vkladu v družstvu ve výši 4 miliony 700 tisíc korun. Pro vaši informaci, tato kupní cena se skládá
jednak scény za budovu číslo popisné 2, což je tam ten druhý špíchar uprostřed budoucího náměstí. A to cena ve výši 2 323 888 korun. A scény za pozemky pro budoucí náměstí, což jsou všechny ty pozemky, které nám připadnou, což je 4637 metrů čtverečních, za které bude zaplacena cena 8 199 832 korun. Kupní cena těch pozemků je tedy jenom 1768 korun za metr čtvereční, tedy o 500 korun méně, než říká tady v tomto místě pozemková mapa, která uvádí cenu 2270 korun z metru. Myslím si, že podmínky, za které získáváme tyto pozemky ze Historickém centru Šeberova, jsou naprosto unikátní a bylo by moc fajn, kdybychom toto dotáhli právě touto kupní smlouvou. Proto navrhujeme následující usnesení. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov za prvé schvaluje uzavření kupní smlouvy s družstvem náměstí Šeberov na odkup pozemků parcelní číslo 120/116/6 116/7 katastrální území Šeberov, včetně budov na nich umístěných za celkovou částku 10 523 720 korun. Celá kupní cena bude vypořádána započtením závazků ke splacení části půjčky ve výši 5 823 720 korun a započtením závazků krácení části členského vkladu ve výši 4 700 000 korun. Za druhé ukládá starostce městské části Praha Šeberov inženýrce Petře Ventulové podepsat smlouvu dle bodu 1 usnesení po zápisu družstva náměstí Šeberov do obchodního rejstříku. Tak já děkuji. Já pouze doplním, že to znamená v praxi, že všechny peníze, které jsme vložili do družstva náměstí Šeberov, se nějakým způsobem úročí a kupuje se za ně částečně ten pozemek a městská část už v současné době nebude platit další peníze. Je to prostě započtení a částečné snížení členského vkladu. Tak, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Ano. Jana Kreřátková, mně se to zdá velice nesrozumitelné, to, co vy tady navrhujete. Městská část si kupuje něco, nebo kupuje družstvo něco, nebo co to je za družstvo vlastně, kdo je součástí družstva, které vlastně má být partnerem, nebo co to je vlastně za, jako komu co vy budete kupovat, nebo? Já teda odpovím vaši otázku. Ten proces celého toho získání těchto pozemků je dlouhý. Začal. Já si začal již v listopadu prvním usnesením zastupitelstva, kdy vzniklo, začal již 18.11., kdy jsme založili Družstvo Centrum Šeberov. Potom 16.12.2013 jsme uzavírali smlouvy o spolupráci s družstvem SICOM, o členském vkladu, o půjčce, o budoucí zástavní smlouvě, takže ten proces se táhne už asi půl roku. Bylo založeno družstvo proto, protože my jsme se už mnoho let všichni i zastupitelstva minulá snažili o získání těchto pozemků, ale nikdy se nám to nepodařilo. A potom přišel pan Štěpánek, který tady sedí, s nabídkou toho, že je možné ty pozemky odkoupit od společnosti EM Property, ale jenom v nějaké spolupráci, čili za tím účelem bylo založeno družstvo náměstí Šeberov na základě družstvo centrum Šeberov, pardon, na základě několika dalších usnesení. 28.4. následně byla schválena plánovací smlouva a tak dále. 23.6. jsme schvalovali projekt rozštěpení tohoto družstva náměstí Šeberov na základě prezentovaných studií tady v tomto areálu, s kterými jste měli možnost se všichni seznámit i ve zpravodaji. Bylo to, řekla bych, velmi medializované.
a teď jsme došli do cíle s tím, že vlastně družstvo náměstí Šeperov teď vlastní tyto pozemky, včetně budovy tady toho druhého starého špícharu a na základě projektu rozšíření družstva, který jsme schvalovali v červnu. A v současné chvíli ovšem jsme v situaci, kdy v tom družstvu náměstí Šeberov městská část má, jak jsem říkala, 99% a společnost SICOM 1%, ale bohužel i to 1% by mohlo být v té 14. výzvě OPPK posuzováno jako podpora de minimis. A proto jsme nuceni ty pozemky z tohoto družstva náměstí Šeberov převést kupní smlouvou na městskou část, respektive hlavní město Praha do správy městské části, abychom se právě vyhnuli té podpoře de minimis a mohli jsme požádat o těch řádově 20 milionů, na které byl zpracovaný projekt. Takže kvůli tomu teď uzavíráme kupní smlouvu mezi náměstí, družstvo náměstí Šeberov a městskou částí, a to za cenu, která už fakticky byla uhrazená. Jednou částí té ceny byla právě ta půjčka do družstva náměstí Šeberov a druhou částí té ceny byl vklad do družstva Centrum Šeberov. Takže cena za tyto pozemky se nebude platit, ale bude započtena jenom na tyto dvě částky. Takže kupní smlouvou přejdou pozemky do vlastnictví hlavního města Prahy, do svěřené správy městské části, tak abychom mohli 1.10. už bez podpory de minimis požádat v rámci 14. výzvy z evropských fondů o řádově 20 milionů na revitalizaci tohoto náměstí. Takže já nevím, jestli jsem celou tu historii dokázala vám takhle v rychlosti zrekapitulovat, ale myslím si, že opravdu byla velmi medializovaná, takže jsem doufala, že všichni už o tom mají nějaký přehled. No, asi ne, ale pan Štěpánek teda představuje tu jednu část, která... Teď jsou teda v družstvu dva vlastníci a to štěpení je na kolik vlastníků teda? Tak já ještě to doplním. Já bych byla ráda, kdyby v případě, že někdo jde na zasedání zastupitelstva a program je zveřejněn 7 dní dopředu, aby si prostudoval ty materiály k tomu. Já vím, že nemáte k dispozici důvodové zprávy na to jednání zastupitelstva, nicméně, jestliže tam máme nějaké části související s družstvem náměstí Šeberov, s družstvem Centrum Šeberov, jak tady paní místostarostka zmínila, tak to prošlo několika usneseními zastupitelstva a všechny ty usnesení, včetně všech smluv, jsou zveřejněny na úřední desce, jsou zveřejněny a byly zveřejňovány zároveň v místních zpravodajích, tak je těžké tady vysvětlovat všechno úplně dopodrobna. To znamená, družstvo Centrum Šeberov byly dva vlastníci, SICOM a městská část. Družstvo Centrum Šeberov se rozštěpilo na družstvo náměstí Šeberov a zůstalo družstvo Centrum Šeberov. V družstvu Centrum Šeberov zůstalo 99% vlastníkem společnost SICOM, 1% má městská část a v družstvu náměstí Šeberov je to přesně naopak. Tam má 99% městská část a 1% SICOM. A obávám se, že další podrobnosti byly zveřejněny ze zpravody a nejsem si jistá, že tady máme na to, aby jsme tady dopodrobně vysvětlovali úplně všechno. Teď se bavíme o kupní smlouvě, která je mezi družstvem náměstí Šeberov, kde je 99% vlastníkem městská část, ale 1% SICOM může znepříjemnit, může vyloučit městskou část ze 14. výzvy a proto v podstatě zápočtem družstvo náměstí Šeberov prodává městské části Praha Šeberov pozemky. Já už nevím, jak nic podrobně to vysvětlit. No, spíš ten mechanismus se mi zdá složitý právě. No, ten musí být takhle složitý. Ale proč právě? Proč musí být takhle složitý? Paní Kadeřábková, několikrát jsme to vysvětlovalo se to několikrát ve zpravodaji, myslím, že jsme to obhajovali a dopodrobna vysvětlovali, v podstatě tohle byla jediná cesta, jak městská část Praha Šeberov mohla získat pozemky, o které tady usilovala víc než 20 let. Dokonce se městská část tady soudila, prohrála ten soudní spor. To není pravda, a jsme dostali... To není pravda. Vy jste nechtěli ty pozemky. Vás. Já jsem se tady zúčastnila jednání. Máme tady každému zasedání zastupitelstva, které je vás. Já vám taky neskáču do řeči a nechala jsem vás domluvit. Městská část Praha Šeberov se opakovaně soudila dokonce o pozemky s původními vlastníky. Prohrála ten soudní spor. Městská část se účastnila
i řízení, do kterého se přihlásila a bohužel byla přeplacena společností JM Property, která několikanásobně přeplatila městskou část. To znamená, že pozemky byly v soukromém vlastnictví. Městská část vedla opakované jednání s vlastníkem a vlastník je odmítl prodat. Chtěli tady vybudovat několik bytových domů, chtěli tady vybudovat Bůh ví co a my jsme s tím nesouhlasili. Přišel pan Štěpánek s nabídkou, že se spojil se společností JM Property a společnost JM Property je byla ochotná panu Štěpánkovi prodat. Ale protože pan Štěpánek tady postavil nějaké domy, je tady místním obyvatelem a je současně členem stavební komise, tak přišel s nabídkou, že by byl rád, aby tady vzniklo náměstí a za určitých podmínek, které by jsme bohužel od JM Property nikdy nezískali, to znamená, že by nám ta společnost to nikdy neprodala za cenu cenové mapy, byl ochoten s námi uzavřít družstvo Centrum Šeberov a díky tomu městská část mohla získat pozemky, které by nikdy nezískala od společnosti JM Property za cenu, za kterou je získává nyní. Paní starostko, není to pravda. Není to pravda, protože když jsme se zúčastnili jednání o Centru Šeberov, představovali jsme si ty krásné návrhy, tak já jsem první navrhovala, abyste ten pozemek vykoupili, který není vlastně městské části, abyste tenkrát nechtěli. Tak ještě jednou, a říkám to naposledy. Městská část by nikdy nezískala pozemky, pokud by nezaložila Centrum Šeberov za cenu cenové mapy, kterou máme dneska na stole. Pokud by městská část měla jednat se společností JM Property a měla by získat ty pozemky za cenu, kterou koupil nakonec SIKOM, tak společnost SIKOM přebírá tu část, kde vychází cena pozemku o zhruba 1500 korun dráž, než cena, která je a připadá na část městské části. Takže znovu to zrekapituluji. Kdyby jsme kupovali pozemky od společnosti JM Property, tak nás v celkové částce, pane Štěpánku, budou stát zhruba... Já bych ještě... To je to 1%? Já bych k tomu ještě řekla pár čísel, jo? Pozemky družstvo Centrum Šeberov koupilo od JM Property všechny pozemky za 26 milionů. Městská část, jak vidíte v kupní smlouvě, za ně zaplatí něco přes 10,5 milionů korun. A to za více než polovinu těch pozemků. Z toho je zřejmé, že ty pozemky získáváme velmi levně. Ty pozemky jsou 500 korun pod cenovou mapou pro nás, což je naprosto zásadní. A celý ten zbytek kupní ceny na sebe bere společnost SIKOM. Takže my bychom nikdy nemohli jako městská část zaplatit za všechny ty pozemky 26 milionů. I kdyby nám je JM Property chtělo prodat, ono nám je ještě nejvíc nechtělo prodat. A 26 milionů bychom si nemohli dovolit, protože bychom byli hnáni do odpovědnosti jako špatní hospodáři, protože my můžeme koupit pozemky za maximálně cenu cenové mapy, což 26 milionů rozhodně neodpovídá. Takže já myslím, že ty důvody, které byly publikovány víc než půl roku, a teď jsme tady znova shrnuli, jsou natolik zřejmé, že nás nemůžete obviněvat, že jsme něco neudělali. No, já vás nechci obviněvat, že jste něco neudělali. Já jenom říkám, že jste ty pozemky nechtěli původně koupit. Ano, za tyhle peníze. Ne, za jakýkoliv peníze. Paní Kadeřábková, ale to přece není pravda. Točíme se pořád dokola, tohle vůbec není pravda. To není to. Tak já ukončím diskuzi k tomuto bodu a dávám hlasovat o návrhu usnesení, jak ho přečetla paní místostarostka, kdo je pro. Všichni jsou pro, děkuji. Přistoupíme k bodu číslo 3, což je vstup do výzvy 14. do 14. výzvy OPPK schválení spolufinancování projektu Centrum Šeberov. Přečte to paní místostarostka. Tak děkuji. Hlavní město Praha vyhlásilo 30. července 2014 kontinuální 14. výzvu předkládání projektových žádostí v rámci OPPK. Já jenom možná my tady říkáme zkratky OPPK, je operační program Praha konkurenceschopnost. Jednou z oblastí podpory je opět revitalizace a ochrana území. Na 14. výzvu je vyčleněno 85 milionů korun a žádosti je možné předkládat od 1. 10. 2014 do 28. ledna 2015. Výzva je průběžná a bude tedy záležet i na včasném podání žádosti.
Požadovaná spoluúčast financování je opět 7,5% celkových způsobilých výdajů. Dotovány mohou být způsobilé výdaje vzniklé po 1. květnu 2014. Městská část tedy může v rámci 14. výzvy předložit totožnou projektovou žádost jako v případě výzvy předchozí, tedy 13., neboť může žádat i o prostředky proinvestované do revitalizace Špícharu a připojení inženýrských sítí v tomto Špícharu, neboť tyto výdaje vznikly právě po 1. květnu letošního roku. Podpora de minimis bude vyřešena odkupem pozemků, které jsou součástí projektu. Proto je zastupitelstvu ke schválení předložen totožný návrh jako v případě minulé výzvy. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov za prvé souhlasí s předložením projektové žádosti Centrum Šeberov revitalizace etapa A s celkovým rozpočtem 19 243 065 korun 13 haléřů v rámci vyhlášené výzvy předkládání projektových žádostí v operačním programu Praha konkurenceschopnost. Za druhé schvaluje 2.1. poskytnutí 7,5% podíl způsobilých výdajů projektu z rozpočtu městské části Praha Šeberov, to je 1 443 229 korun 88 haléřů, a 2.2. financování nezpůsobilých výdajů projektu. To byl ten bod 2, schvaluje. Bod 3. Ukládá starostce městské části Praha Šeberov inženýrce Petře Venturové podat projektovou žádost v rámci vyhlášené výzvy k předkládání projektových žádostí v operačním programu Praha konkurenceschopnost. Opět možná doplnění, jakmile jsme tedy zjistili, že hlavní město Praha, zastupitelstvo hlavního města Prahy nám v té předchozí výzvě vlastně schválilo pouze těch 5 milionů 500 tisíc korun a dohodli jsme se, že tuto výzvu nebudeme akceptovat, že nepřijmeme tuto dotaci, tak jsme opět kontaktovali znovu pracovníky magistrátu odboru přímo těch regionálních dotací s tím, že pokud nepřijmeme tu předchozí dotaci, tak zdali můžeme podat novou s tím, že se změnilo, co se změnilo mezi podání 13. a 14. výzvy. Změnilo se to zásadní, že vlastníkem těch majetků po dnešním zastupitelstvu je městská část Praha Šeberov, nikoli družstvo, kde byl ještě další vlastník s tím 1%. Tam nám řekli na magistrátu, ano, máte možnost, podejte. My jsme připraveni, na té žádosti pracujeme a opravdu 1. října, tak jak ji otevřou v 0,00, tak my budeme v 8.01 na magistrátu s hotovou žádostí a podáme ji tam. S žádostí o, zase zaokrouhlím, řádově 20 na 20 milionů korun, s tím, že městská část z toho musí zafinancovat těch 7,5%, což je zaokrouhlím 1,5 milionu. Samozřejmě, pokud budou ještě další nezpůsobilé výdaje, tak městská část se i tímto vlastně usnesením zavazuje k tomu, že i ty nezpůsobilé výdaje bude hradit. Takže myslím, že to je. Já ještě podotknu, že o tom schvalování bude rozhodovat nové zasedání zastupitelstva, protože i Praha měla 12. září poslední zasedání zastupitelstva a další bude až po nových volbách, čili i o přijetí či nepřijetí dotace bude rozhodovat i tady nové zastupitelstvo. Tak dávám tedy hlasovat o návrhu usnesení, kdo je pro návrh usnesení, jako přišla paní místo, tak ještě paní místo. Já jsem si udělal přípravu dnes odpoledne a říkáte dnešním dnem a v katastru jsem viděl, že ten pozemek je zatím jeden. Tak tak poprosím asi paní místostarostku, aby to uvedla. Situace je ta, že ty pozemky v katastru nemovitostí budou zapsány na družstvo náměstí Šeberov až ve chvíli, kdy bude zapsáno družstvo náměstí Šeberov do obchodního rejstříku. Tak.
ten projekt toho rozdělení, ten už je založen i ve sbírce listin v obchodním rejstříku, ale obchodní rejstřík toto rozštěpení ještě nezapsal. Takže proto je v návrhu usnesení, respektive v současné chvíli už je schválené usnesení k bodu té kupní smlouvy právě ten dodatek, že kupní smlouva bude podepsána až ve chvíli, kdy družstvo náměstí Šepero bude zapsané do obchodního rejstříku. Protože to je bohužel věc, kterou my nedokážeme ovlivnit a nechtěli bychom kvůli tomu, že budeme čekat na zápis družstva náměstí Šepero do obchodního rejstříku, přijít o možnost 1.10. se přihlásit do té 14. výzvy. Tak z toho důvodu my víme, že to ještě zapsané není. Ale fakticky to už proběhlo, ale bohužel zápis ještě. To nekoliduje s tou žádostí? Nekoliduje, protože my doufáme, že do 1.10. to bude, ale v případě, že nebude, tak to nevadí. Žádost je průběžná, jak řekla paní místostarostka, a je možné ji podávat až do 28. ledna 2015. Jde jenom o to, že záleží i na tentokrát i na pořadí podání žádosti, tak my samozřejmě chceme podat co nejdříve. Čili doufáme, že to podaří do 1.10., ale v případě, že nám to zapíšou později, tak samozřejmě podáme ve chvíli, kdy bude zapsáno. Stačí? Tak. Nikdo? Tak dávám tedy hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je pro návrh usnesení? Ho četla paní Vyklarová. Všichni jsou pro, děkuji. Přistoupíme k bodu číslo 4, uzavření smlouvy o dílo s dodavatelem stavby obnova povrchu komunikace Osvětová. Městská část Praha Šepero zveřejnila 13.8. letošního roku do 29.8. výzvu podání nabídky na dodávku stavebních prací obnova povrchu komunikace Osvětová, a to na základě přesunu finančních prostředků z hlavního města Prahy do rozpočtu městské části Praha Šepero. Nabídku v rámci této veřejné zakázky malého rozsahu v řádném termínu podali 4 uchazeči společnosti DAV, POR, Impros Praha a PDS Praha. Kritéria a váhy pro hodnocení představovala cena 80%, termín dokončení 10% a doba záruky 10%. Nejvýhodnější nabídku podala společnost Impros Praha s cenou prací ve výši 5 924 768 korun 60 haléřů, zárukou 72 měsíců a termínem dokončení 56 kalendářních dnů. Zastupitelstvo je na základě tohoto vyhodnocení předložen návrh na uzavření smlouvy o dílo s firmou Impros Praha. Protokol o otevírání obálek, posouzení a hodnocení nabídek bude zveřejněn na webových stránkách městské části v roletě úřední deska veřejné zakázky malého rozsahu. Ještě není, už tam visí. Tak já jenom ještě doplním. V současné době v ulici Lipenská se dokončuje rekonstrukce splaškové kanalizace, kterou provádí Pražská vodohospodářská správa. Na to navazuje rekonstrukce povrchu Lipenská, vzhledem k tomu, že jsme nevěděli, jak rychle budou ty práce postupovat, tak komunikaci Osvětovou jsme nechali déle. Pokud mám správné informace, protože každý pátek máme kontrolní den, tak kanalizace by měla být dokončena v průběhu příštího týdne a s rekonstrukcí kanalizace by se měly přesunout do komunikace Osvětová, a v tom případě předchozí zakázka, která byla soutěžena myslím v červenci, můžou nastoupit na obnovu povrchu v komunikaci Lipenská. Po dokončení rekonstrukce splaškové kanalizace v ulici Osvětová nastoupí společnost Impros na povrchy. Já pevně věřím, že se podaří nastoupit na povrchy ještě v letošním roce. Nicméně jsem byla upozorněna, že vzhledem k tomu, že rekonstrukce splaškového systému se trošku protáhla a dostali se do 14-denního skluzu, tak já budu doufat, že klimatické podmínky umožní to, aby se všechny rekonstrukce provedly ještě v letošním roce, ale může se stát, že část ulice Osvětová spadne až do příštího roku. Opravdu záleží na počasí a na rychlosti. Bohužel ty rekonstrukce jsme nechtěli spustit a povolit před rekonstrukcí toho splaškového systému, protože bychom se dostali do situace, že jsme mohli vysoutěžit všechno najednou, mohli jsme se dostat do toho, že bychom v současné době měli zrekonstruovanou Osvětovou Lipenskou, ale záhy po tom, co bychom zrekonstruovali ty komunikace, by nám tam Pražská vodohospodářská správa vlezla a kopali by nám tam splaškový systém, proto jsme počkali. Sice jsme se dostali do měsíčního skluzu, ale myslím, že ta skutečnost, že nejdřív se zrekonstruuje splaškový systém a následně se udělají komunikace, je správná cesta, nikoliv ta obrácená.
Návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šebrov za prvé schvaluje uzavření smlouvy o dílo na dodávku stavebních prací stavby obnova povrchu komunikace Ospětová se společností Improspraha VOS za cenu 5 924 768 korun 60 haléřů. A za druhé ukládá starostce Ing. Petře Venturové podepsat smlouvu dle bodu 1 usnesení. Má někdo tu to bodu něco? Nikdo? Dávám tedy hlasovat pro návrh usnesení. Kdo je pro? Všichni jsou pro, děkuju, návrh byl přijat. Bod číslo 5, záměr formálních Špícharů, ulice Vladek, Praha 4, Šebrov. Jak jste si mohli všimnout, tak městská část Praha Šebrov dokončila v rámci projektu Centrum Šebrov revitalizace etapa A stavební úpravy objektu bývalého Špícharu bez čísla popisného v ulici Vladech. Kolaudační souhlas byl vydán příslušným stavebním úřadem 29.8. a stanovil vymezení účelu užívání stavby v souladu se záměrem městské části pro kulturní účely, například galerie, výstavní prostory a podobně. V rámci tohoto určení je první nadzemní podlaží označeno jako víceúčelový sál s hygienickým zázemím a příruční sklad. Ve druhém nadzemním podlaží je skoloudováno hygienické zázemí pro návštěvníky a úklidová komora a ve třetím nadzemním podlaží technická místnost, šatna a WC pro zaměstnance. Ostatní prostory budou vyžadovat nový kolaudační souhlas dle účelu využití budoucího nájemce. Základní kritéria pro nájmu jsou navržena s ohledem na výše uvedené skutečnosti, dále pak na platný územní plán hlavního města Prahy a ta jsou dále doplněna některými podmínkami pro užívání. Já nejdřív přečtu celý ten záměr a potom k tomu doplním. Městská část Praha Šebrov oznamuje ve smyslu 36 zákona číslo 131/2000 sbírky o hlavním městě Praze v platném znění záměr. Pronajmout objekt Špícher bez čísla popisného ulice Vlady Praha 4 Šebrov. Jedná se o podsklepený objekt, letní prostory nebudou součástí pronájmu, kde v prvním nadzemním podlaží je víceúčelový sál 93,09 m čtverečního s hygienickým zázemím a s možností dostavby obslužného pultu pro občerstvení, voda a odpad připraveny. Ve druhém nadzemním podlaží je skoloudováno hygienické zázemí pro návštěvníky a úklidová komora. Kolaudaci ostatního prostoru druhého nadzemního podlaží o velikosti 81,90 m čtverečních zajistí nájemce dle účelu využití v souladu s platným územním plánem hlavního města Prahy, kde je pro dané území stanoveno funkční využití veřejné vybavení. Tento prostor je pod uzavřením a je osazen radiátory napojenými na topný systém, je vybavena kabeláž do zásuvkových krabic, připraven kabel pro světelný obvod a připravena přípojka vody a odpadu. Ve třetím nadzemním podlaží je skoloudována technická místnost, ve které je umístěn plynový kotel a zásobník pro ohřev vody. Skoloudována je též šatna a WC pro zaměstnance. Ostatní prostory třetího nadzemního podlaží o velikosti 56,40 m čtverečních je půda. Podmínkou pro nájmu je dále zákaz kouření v celém objektu a zákaz využívání pronajatých prostor k výrobě, manipulaci a skladování výbušnin, prudce hořlavých materiálů, jedů, drog a k dalším činnostem, které ohrožují nebo negativně působí na životní prostředí, zejména prašností, hlukem nebo exhalacemi. Pronajaté prostory nesmí být využívány k provozu herny, kasína, kabaretu, sex shopu či podobného podniku, nightclubu či podniku, kde jsou poskytovány erotické služby. Pronajímatel si vyhrazuje užívání víceúčelového sálu v prvním nadzemním podlaží pro zasedání zastupitelstva, dále pro zabezpečení voleb a referend dle potřeb a pro vlastní společenské a kulturní akce. Termín konání uvedených akcí bude nájemci oznamován dostatečně předem v dohodnutých termínech. Objekt bude pronajat na dobu neurčitou. Nabídky budou přijímány písemně do 30.11.2014 na adrese městská část Praha Šebrov, Končířům 160, Praha 4 Šebrov. Nabídka musí obsahovat podrobný účel využití objektu a návrh ročního nájemného. Případné podnájemní vztahy při dodržení výše uvedeného pronajímatel připouští. Prohlídka objektu je možná po předchozí telefonické dohodě v pracovní dny pondělí a středa 8 až 17 a úterý a čtvrtek 8 až 14 a pátek 8 až 12. V Praze dne, vyvěšeno se jim to. Zastupitelstvo, návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šebrov za prvé schvaluje záměr pro nájmu Špícharů ulice Vladek Praha 4 Šebrov a za druhé ukládá starostce zajistit zveřejnění záměru dle bodu na tohoto usnesení. A já to pouze doplním, my jsme se rozhodli vzhledem k tomu, že ten Špícher je skoloudován a je škoda ho tady nechávat ladem, že vypíšeme záměr pro nájmu, uvidíme, kdo se přihlásí. A podle toho nové zastupitelstvo rozhodne, jestli vybere ze zájemců, kteří se přihlásí i podle účelů a nějakých záměrů, které budou s tímto objektem mít. Ale nemyslíme si, že je dobře, aby ten Špícher tady dalšího půl roku prostě seděl, ležel
a nevěděli jsme, jestli někdo vůbec o ten Špejchar projeví zájem. Takže my pouze vypisujeme záměr, městská část od toho záměru může kdykoliv upustit, nemusí se nové zastupitelstvo rozhodnout, že to pronajme někomu, může se rozhodnout, že například ty podmínky pro něj nebudou výhodné a může a bude ho chtít provozovat samo. Já nedokážu říct, ale když jsme tu revitalizaci, než jsme ji vypsali, než jsme se do tohoto záměru pouštili, tak jsme vypsali předběžný zájem, prošlo to i informací ve zpravodaji a předběžně se přihlásili 3 zájemci, takže já předpokládám, že i na tento záměr se někdo určitě přihlásí a budeme mít z čeho vybírat. Tak. A myslím si, že základním kritériem potom bude hrát roli cena, protože součástí a záměrem městské části je to, aby budova Špícharu byla soběstačná, aby se na ní nemuselo doplácet a aby zároveň tady byl prostor pro kulturní a společenské akce. Tak, řekla jsem něco? Ne. Tak, někdo z veřejnosti k tomu? Tak, já jsem si chtěla jakému dáváte přednost způsobu podnikání, jestli to mají být jakoby služby pro občany, anebo jestli teda to má být subjekt, který tady bude provádět nějaké kulturní akce, tak pořádat, nebo... Já nevím, jestli jste správně úplně, jako já si myslím, že ten záměr je docela vyčerpávající, to přízemí je rozhodně použito a slouží ke kulturním akcím, ale zároveň jsme limitováni, jak jsem tady četla, funkčním využitím veřejného vybavení, veřejné vybavenosti. To znamená, že je potřeba jít do územního plánu, kouknout se, co znamená všechno veřejná vybavenost, a služby tam jsou ve veřejné vybavenosti omezené a myslím si, že to jsou pouze drobné služby. Dovedla bych si tu pravděpodobně představit nějaké kadeřnictví, kosmetiku, nedokážu přesně identifikovat všechno. To si myslím úplně, že ne, je potřeba taky dojít na stavební úřad a zjistit si, co všechno by tady stavební úřad povolil, protože dokumentaci tam kompletně mají. Nedovedu si, my bychom chtěli, aby tenhle ten prostor zůstal zachován tak je, aby se tu dole nedělali žádné příčka, nic podobného, takže je potřeba kouknout se jednak do územního plánu a jednak si zajít na stavební úřad a zjistit si ty limity té budovy. A to určitě všichni, vzhledem k tomu, že tam je termín 2 měsíce, my na to nespěcháme, rádi bychom ale zase, aby nové zastupitelstvo někdy k 1.1. se rozhodlo, co s tou budovou dál, jestli vybere nebo nevybere. Takže opravdu já bych počkala na to, jestli se někdo přihlásí a budeme mít z čeho vybírat. Tak jestliže nikdo nic, tak dávám hlasovat na návrh usnesení, jak jsem nečetla, kdo je pro návrh usnesení. Všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Bod číslo 6, uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení služebnosti inženýrské sítě na pozemku parcelní číslo 122/1, 202/3, 290/2, katastrální území Šeberov ve prospěch společnosti BMNV, SRO se sídlem Vysokovská, 1347 Praha Horní Počernice. Budoucí oprávněný je investorem a budoucím vlastníkem stavby Kovářský rybník rekonstrukce výpustních a bezpečnostních zařízení, v jejímž rámci bude do pozemku parcelní číslo 120/1, 202/3 a 290/3 katastrální území Šeberov umístěno ocelové potrubí DN je průměr 800 mm spodní výpustí Kovářského rybníka. Uvedené pozemky jsou ve vlastnictví hlavního města Prahy ve svěřené správě městské části Praha Šeberov. Záměr na zřízení budoucí služebnosti inženýrské sítě byl vyvěšen od 1.9. do 18.9. letošního roku a nebyly k němu podány žádné připomínky. Zastupitelstvo je předložen návrh na uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení služebnosti inženýrské sítě, a to za jednorázovou úplatu 5000 Kč bez DPH. Návrh usnesení zastupitelstva městské části Praha Šeberov schvaluje uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení služebnosti inženýrské sítě na pozemku parcelní číslo 122/1, 202/3 a 290/3 v katastrálním území Šeberov ve prospěch společnosti BMNV SRO se sídlem Vysokovská 1347 193/00 Praha Horní Počernice za jednorázovou úplatu 5000 Kč bez DPH. Tak, jen tím, že se jedná o výpust Kovářského rybníka, který je v současné době rekonstruován, tak si myslím, že tomu paní Kadeřáková má stejně dotaz. Tak? Já si chci jenom zeptat, ten rybník samozřejmě je výborný, že se takhle vlastně zregeneruje, ale je to možné provést takovou, teda jistě je, když se to provádí, ale bude následovat teda podobný zásah v rybníku Šmejkalu, který pustí vlastně dál do, až do mlýnského rybníka, bude se pokračovat nebo se to tam zastaví? Tak vzhledem k tomu, že se jedná o soukromý rybník,
tak já nemám povědomí ani o tom, jestli spodní rybník je taky soukromý, to znamená, že soukromý subjekt by se musel další požádat o revitalizaci a šlo by to až dolů a vzhledem k tomu, že nikdo další o revitalizaci nepožádal, tak tady rozhodně si myslím, že ta revitalizace na území Kovářského rybníka bude končit. Co samozřejmě bude pokračovat, tak budou pokračovat revitalizace rybníků na základě smlouvy, kterou jsme uzavírali minulé nebo předminulé zasedání zastupitelstva. Se dostávají do nájmu ostatní rybníky, jako byl Hrčířský, Brůdek, Šeberovský a ve spolupráci s hlavním městem Prahou budeme připravovat revitalizaci všech těchto rybníků, stejně jako byly revitalizovány ty nahoře Sladkovský a Jordán. Ne. Ty dva nahoře, Jordán a Sladkovský. Takže pan Bencel má informace. Dobrý otázku. Jenom se ke mně dostali drby, co tam vlastně bude na tom Kovářský. Tak visel několik, několik týdnů a dokonce ve zpravodaji byl zveřejněn plánek revitalizace Kovářského rybníka. Rybník je revitalizován ve smyslu, že kolem zpevňují a rozšiřují břehy. Část bahna by mělo utvořit uprostřed takový ostrůvek, kde mají sídlit vodní ptáci. Tak. A kolem dokola by měla být vytvořena cestička na to, aby se dal obejít rybník kolem dokola. Další informace o tom, že tam má vzniknout případné nějaké dětské hřiště, ponton a já nevím co všechno dalšího, tak ty nejsou založeny na žádném reálném podkladu, jsou to pouze místní drby a v případě, že by něco takového došlo, tak samozřejmě městská část by se k tomu měla vyjádřit, ale k ničemu takovému jsme se nevyjadřovali. Já jsem doslech rybí restauraci. Ne. myslím, že rybí ptáci by možná protestovali, rozhodně rybí restaurace určitě tam nebude, stejně tak tam nebudou žádné domy na pontonu, nic takového, rybník se revitalizuje a bude se znovu napouštět. A mají to nějaký rusové teda? Myslím si, že konkrétně to má společnost BM&V, což vlastní pan Bilan a pokud mám informace, tak je ukrajinského původu. Tak, myslím, že informace je zcela vyčerpávající. Děkuji. Tak dávám tedy hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je pro návrh usnesení? Všichni jsou pro, děkuji. Návrh byl přijat. Za sedmé, souhlas se sídlem spolku rodičů při základní škole v Šeberově. Předsedkyně spolku rodičů při základní škole Šeberov, paní Magdalena Malcerová, která je mimochodem mezi námi, požádala dne 3.9. městskou část Praha Šeberov o souhlas se sídlem výše uvedeného spolku v budově základní školy v Ladech 6, a to v souvislosti s novou právní úpravou dle občanského zákoníku. Městská část vydává souhlas z pozice vlastníka obce ve svěřené správě. Jedná se pouze o formální potvrzení současného stavu. Návrh usnesení zastupitelstva městské části na Šeberov souhlasí se sídlem spolku rodičů při základní škole v Šeberově v budově základní školy Ladech 6 49.00 Praha 4 Šeberov. Se někdo k tomu nechce. Dávám hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je pro? Děkuji, návrh byl přijat. Děkuji. Bod číslo 8. Zástupce městské části Praha Šeberov ve školské radě. 30. září tohoto roku končí funkční tříleté období školské rady při základní škole v Šeberově. V Ladech 6 městskou část tohoto orgánu doposud zastupovala paní Ludmila Dvořáková, referentka úřadu městské části Praha Šeberov, která má i školství ve své gesci. Zastupitelstvo je doporučeno, aby paní Dvořáková zastupovala městskou část ve školské radě i v následujícím funkčním období, s čímž se paní Dvořáková stotožnila. Paní Dvořáková přítomná se stotožnila, myslím, že můžeme na výběr. Tak, návrh usnesení zastupitelstva městské části Praha Šeberov za prvé stanovuje počet členů školské rady základní školy v Ladech 6 na 3 členy a jmenuje Ludmilu Dvořákovou referentku úřadu městské části Praha Šeberov do školské rady základní škola v Ladech 6 jako zástupce zřizovatele městské části Praha Šeberov. Jenom formálně zástupce z řad rodičů už jsme vybírali na třídních zkouškách a prostě tam zástupce pedagogického sboru, což předpokládá. Tak. Tak. Myslím, že k tomu to budu, můžeme dát hlasovat, kdo je pro návrh usnesení. Všichni jsou pro, děkuji, paní Dvořákové, gratuluji. A bod číslo R1, uzavření dodatku číslo 1 ke smlouvě o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene na pozemku parcelní číslo 566/1 katastrální území Šeberov bez prospěch
se společností Telefonica Czech Republic AS se sídlem za Brumovkou 266/2 Praha 4 Michla. Na základě smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení větného břemene na pozemku parcelní číslo 566/1 v katastrálním území Šebrov ze dne 7.3.2014 a zastupitelstvem městské části schválené dne 24.2.2014 vybudovala společnost Telefonica stavbu veřejné komunikační sítě ochranné trubky pro optický kabel přivedený k pozemku parcelní číslo 712/4 katastrální území Šebrov ve vlastnictví společnosti Telefonica Czech Republic. Stavba pozemek parcelní čísla 566/1 v katastrálním území Šebrov ve vlastnictví hlavního města ve svěřené správě městské části Praha Šebrov nezasáhla a investor v plném rozsahu od výše uvedené smlouvy odstoupil. Zastupitelstvu je tedy předložen návrh na uzavření dodatku číslo 1 ke smlouvě o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene, který výše uvedené skutečnosti zohledňuje. To znamená, že my vlastně tímto dodatkem rušíme tu smlouvu o smlouvě budoucí, protože po vykopání oni zjistili, že se toho pozemku vůbec nedotkli. Tak i to se stává. Návrh usnesení zastupitelstva městské části Praha Šebrov schvaluje za prvé uzavření dodatku číslo 1 o smlouvě budoucí smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene na pozemku parcelní číslo 566/1 v katastrálním území Šebrov ze dne 7.3.2014 se společností Telefonica Czech Republic AS se sídlem za Brumovkou 266/2 14022 Praha 4 Michle a za druhé ukládá starostce Petře Venturové podepsat dodatek číslo 1 dle bodu 1 usnesení. Tak, kdo dávám hlasovat o návrhu usnesení? Kdo je pro návrh usnesení? Děkuji. My jsme vyčerpali dnešní zasedání zastupitelstva. Já mám ještě nějaké informace nebo nějaké body pro veřejnost. A myslím, že jedním z nejdůležitějších bodů, který bych zde ráda řekla a sdělila, a jsem ráda, že tu máme i zástupce úřad Hrnčíř, který se to týká. Před 8 lety, když jsme poprvé kandidovali do zastupitelstva městské části, tak jsme kandidovali na základě skutečnosti, že tehdejší vedení městské části chtělo vést pozemky, chtělo vést cestu přes zahradu mateřské školy a chtělo změnit pozemky zahrady mateřské školy za pozemky umístěné za budovou mateřské školy. Tehdy se myslelo, že jsou to pozemky soukromých vlastníků a díky kauze zahrada mateřské školky a následným krokům, které následovaly vlastně v uplynulých 8 letech, se zjistilo, že část pozemků za mateřskou školkou o velikosti zhruba 5000 metrů čtverečních, kdy si tehdejší vlastníci v 70. letech prodali tehdejšímu MNV. Městská část se tedy přihlásila o toto vlastnictví na základě těchto kupních smluv a katastr zapsal duplicitní vlastnictví. Sousedíci nebo majitelé těch pozemků se zažalovali tu duplicitu a městská část, nebo lépe řečeno hlavní město Praha a městská část jako vedlejší účastník řízení se o tyto pozemky soudilo. V minulém týdnu soud rozhodl v druhé instanci, to znamená, že teď už následuje pouze dovolání, ke kterému musíte mít oprávněné důvody a soukromí majitelé ty důvody nemají, rozhodl definitivně, že městská část je vlastníkem těch pozemků za mateřskou školkou, čímž podle mě došlo k situaci, kdy potvrdil oprávněnost, že tehdejší snažení mělo správný cíl a mělo správný výsledek, protože kdybychom připustili tu smlouvu, která tady byla, nebo tu směru, která tady byla na stole, tak městská část by v podstatě měnila své pozemky za své pozemky a ještě by umožnila na části svých pozemků stavět soukromým subjektům. Já si myslím, že to je docela velký přínos a jsem ráda, že jsem mohla být jedna z těch, která iniciovala to, aby některé kroky tady nebyly realizovány a mají opodstatněný cíl a výsledek. Takže to si myslím, že opravdu je velký úspěch. Já poprosím ještě paní místostarostku Vytvaru, aby nám řekla informace k infokanálu a myslím, že paní místostarostka měla ještě, neměla už tak infokanál. Takže poslední měsíce jste možná všichni zaznamenali nemalé problémy s vysíláním našeho informačního kanálu TV Šeberov. Bylo to způsobeno především tím, že se měnilo analogové vysílání na digitální, s tím, že i systém vysílání
se musel celý změnit. Nakonec jsme s firmou AIM nebo A1M dosáhli toho, že jsme se dohodli, jakým způsobem to bude. A v minulém týdnu jsme testovali. Víme, že již ve čtvrtek a v pátek v minulém týdnu na některých televizích byl chycen informační kanál, konkrétně je to 37. kanál a je to 602 MHz. V tom rozsahu a nyní teda jsou stále ještě problémy, pokud má někdo starší televizi a podobně, takže se to musí ladit, ale pan Pech je připraven, pokud mu zavoláte a ty informace a kontakty na něj jsou, bývají ve zpravodajích a když si zavoláte na úřad městské části, tak vám s tím pomůže. Takže informační kanál by měl. Paní místostarostka, po ověření té informace samozřejmě dáme informaci na internet, dáme informaci do vývěsek, kde přesně ten infokanál bude možné naladit, protože to má určitou frekvenci, tak aby se to každý nemusel pamatovat, tak to najdete ve vývěskách na informačních tabulích a samozřejmě i na internetu, abyste tam ten návod měli. A já vím, ještě jsem chtěla jednu informaci, já to doplním. Dnešního dne ještě jsme dali na internet novou mapovou aplikaci, je na Horní Liště městská část Praha Šebero, máte tam odkaz mapová aplikace a ta mapová aplikace je nová a umožňuje vám velké možnosti, můžete tam měřit, můžete si tam zjistit výpis katastru, vzdálenosti, co tam všechno pane tajemníku. Protože využívá data z Českého úřadu zeměměřického katastrálního a potom z Institutu pro rozvoj, jak se to teď jmenuje? Institut plánování a rozvoje. Bývalý úr. Takže tam vlastně naleznete informace o budovách, informace o pozemcích, několik druhů map, ortofo map, starší, novější, katastrální mapy, stará. Když potřebujete se podívat na ještě takzvaná PKčka, tam naleznete taky a pak jsou tam, jak říkala paní starostka, můžete si tam měřit plochu, vzdálenosti, obvody a tak dále. Takže to je taková šikovná pomůcka. Tak. Ještě někdo? Ještě já. Ještě paní místostarostka, druhá teda nakonec. Já nevím, jestli to je to správný tady takhle vystoupit, ale já jsem stejně jako pan Mencel se na dnešní zasedání připravovala, abyste se teda připravil tak já nevím, jestli tak dobře. Ale bohužel jsem se připravovala na paní Hrubou, která bez omluvy nedorazila, což mě hrozně mrzí a nevím, jestli je teda fér tady mluvit, když nedorazám, ale tak hod se nedá nic dělat. Já jsem jenom chtěla říct, že proč tady vystupuju. Protože paní Hrubá se teď prezentuje jako kandidátka na starostku. A já jsem jenom chtěla říct, že paní Hrubá od 17.12.2012, což je rok a tři čtvrtě, nepodpořila svým hlasováním zastupitelstvo městské části Praha Šedberov ani jediný investiční projekt. Nepodpořila uzavření plánovací smlouvy na technickou vybavenost k nové budově základní školy. Nepodpořila uzavření dodatku na rekonstrukci ulice v Úhoru. Nepodpořila, nebo se nezúčastnila, stejně jako dnes, všechna usnesení ohledně získání pozemků v centru Šeberova a revitalizace tohoto špejcharu, v kterém právě teď sedíme. Nepodpořila žádosti o získání peněz na revitalizaci špejcharu a centra Šeberov z evropských fondů a stejně tak nepodpořila ani řešení havarijní situace dešťové kanalizace při povodních Vrnčířích, na které se podařilo získat paní starostce od hlavního města Prahy investiční dotaci ve výši 5 573 000 a neinvestiční dotaci ve výši 3 829 000. A dále nepodpořila obnovu povrchu v ulici Lipenské a dnes teda nevím, jak by hlasovala ohledně povrchu v ulici Osvětové, na kterou se paní starostce podařilo získat dotaci hlavního města Prahy ve výši 12,4 milionů. To jsem chtěla tady říct a chtěla jsem se zeptat paní Hrubé na to, proč to tak bylo, ale to už je mimo. Tak jste si ji měla zeptat hned, když nehlasovala. Tak, děkuju.
Máte nějakou statistiku účasti v zastupitelstvu? Určitě. Jestli to máme nějaký souvislosti. Já ji mám dokonce. Myslím, že jsem to nechala vidět. Můžeme udělat a zařídit. Určitě. Tak jo. Tak já vám děkuju za účast. Jsem ráda, že posledního zasedání zastupitelstva v tomto volebním období se zúčastnila tak hojná veřejnost. Já doufám, že se to bude dít i nadále, že to, že nás následují volby, nebude znamenat, že přestanou chodit i lidé na další zasedání zastupitelstva. A doufám, že se budu těšit i po volbách.